Takže ahoj, já vás vítám u čtvrtého dílu našeho let's play ze hry Cobra 11 Highway Nights a dneska budeme snídat s jakýmsi Charliem, tak jdeme hned na to, je to zbytečně nezdržuju. Dáme tady si to auto Semir 3.0, jakého si Semíra si tu dáme kurňa. Tak, kam máme zase jet, pytle. Štop? Ne, tu ne. Až tady, ty vole. Hele, Bene, kdy se má přesně uskutečnit ta snídaně s Charliem? Dneska, vole, ráno. Máš pravdu. Radši pojedeme, jinak by to kafe mohlo vystydnout. No ale kam? No, načti to, prosím tě. Dolevo pojedeme, kůrňa. Na Chlinks, jaké jsi na Chlinks? Tak zase semafory až, ale dneska nečekáme. Tak, jinak jsem velice potěšen, že se vám tato hra, aspoň teda jako většině líbí. Myslím, že tam nemám ani jeden dislike, samozřejmě nechci teďka nějak někoho vyprovokovat k tomu, aby ho tam dal. Ale těší mě to. Takže tak. Snažím se to dělat vtipně, pokud to jde a tak, no. A tež trošku něco, někdo mi tam psal, ja, dívejte se, kurňa, zase Mac Špek, vole. Někdo mi tam do komentářů psal, ať nepřeskakuju ty scény, tak já to teda dělat nebudu, já jsem to dělal spíše proto, aby to někoho jakoby nezdržovalo, no, aby to nebylo zbytečně dlouhé. Protože vím nebo chápu, že potom jak je video dlouhé, tak už se na to nikomu moc nechce koukat, no ale tak dám na přání mých fanoušků, poněvadž fanoušci jsou pro mě důležití. Jinak co se týče počítačového zdroje, tak ten v budoucnu bude, jako ne kvůli tomu, že bych tam prostě někomu chtěl vyhovět, protože to je jenom moje věc, jaký mám zdroj a tak dál. Ale opravdu něco na tom je, že ten zdroj, co já mám, ten FSP Group, tak to není úplně nejlepší značka, není to sice jako nejhorší, ale... Ale není to prostě nic super. Takže si koupím potom nový, bude to... Teď nevím, jak se to čte, Corsair nebo Corsair, nevím, jak se to čte, je to asi jakési francouzské, ale... Nic se neděje. Jsi si jistý, že to setkání mělo proběhnout na tomhle odpočívadle? Ne. Chceš, abych zavolal Charliemu? Ha, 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 vtipné. Radši zajedeme na další, abychom tu snídani celou neprošvihli. Jej, to budeme zase hledat nějaké blbárny. Takže budu kupovat Corsair nebo Corsair, můžete mi napsat do komentáře, jak se to správně vyslovuje, kdo víte. Bude to 500W nebo 500W a bude modulární, takže v mé skříni počítačové budu mít pořádek a místo, protože já nevyužiju všechny ty SATA konektory, já mám vlastně dva pevné disky a mechaniku na DVD, takže mi stačí 3 SATA konektory, takový ten na ty pasivně chlazené grafické karty nebo FDD, to je ten konektor, takže na floppy disk drive, což znamená třeba na disketovku se to taky používalo, tak to já nevyužiju, takže to tam ani nebudu dávat. Dále nevyužiju ty 8 piny na grafickou kartu, takže to tam taky nebudu dávat. No a další výhodou, nebo tím rozhodnutím, proč ho budu kupovat, je, že má ten kabel, ten 8 pin, pro to napájení procesoru, a hlavně ten kabel je dlouhý 65 cm, takže nebudu potřebovat žádné prodlužky ani nic, jo. No a zase na druhou stranu, já si tady buduju takový server, poněvadž mi se podařilo prostě si zajistit takových pár, to nejde říct kšeftíků, protože já z toho nevydělávám nic, ale
prostě... mám takové testovací počítače, nebo vlastně ten starý komp, co jsem měl, tak tam je Windows 7 a ten mám na testování komponent, protože tam na něm testuju, třeba někdo chce, abych mu složil kompa nebo něco, tak tam testuju, jestli fungují grafické karty, rámky a tak, prostě jestli všechno šlape tak, jak má, no. A potom mám kompa ještě s XPčkem, pomocí kterého teda tisknu, protože moje tiskárna nemá podporu Windows 7, takže to ani nejde připojit, vlastně pořád píše, že hardware nebyl nalezen, a počkej, že jsem to přejel, kurňa. Že ten hardware prostě nebyl správně nainstalovaný a tak, ale je to tam všude napsané i v tom návodu, no, takže není se čemu divit. Takže proto mám ten komp s XPčkem, že vlastně já mám propojené všechny ty tři kompy pomocí sítě normální, takže mezi nimi mám prostě sdílení složek a tak, takže tu normálně na mojem kompu s Windows 7 nacvaknu jenom. Jen se podívej na tu snídani. Centrálo, tady Kobra 11. Máme další útok na kamion. Pronásledujeme podezřelého. Žež vypni tu sirénu, ty debile. To ještě vypni. Zapne tu sirénu a... Jo, počkej, mám střílocat. Co to kurňa bylo? Po mě střílocat, ale někdo další? Aha, oni tu jsou, už jich tu je více. Naše domovnice tam troubí. Počkej, dáme si nitro. Zdrhá ten hajzl. No, zastřílej si ty křítle. Dobře. Takhle jsme to neplánovali, co? Ne. Centrálo, tady Kobra 11. Pošlete sanitku, rychle. Na co, vole? Co se stalo? Hovno. Simire, řekni, že to bylo samovznícení. Byli jsme nuceni použít zbraně a... Zbytek si dokážu domyslet. Jo, a pošlete odtahovku. A řekněte lidem z forenzního, ať se připraví. No a co jako, pokračovaj, dobře. Odemčená lokace žádná. Tak, případy. Klub tuningářů, to bude nějaký sranec, tak to... Simire? Bene? Chtěli jste se mnou mluvit? Jo, chtěli si to rozdat na stole, ty vole. Včera jsme dostali zprávu, že se na tuningové scéně objevili dva noví lidé. Asi nebudou čistí. No. Simire, jste příliš stručný, máte nějaké podrobnosti? Ti dva u sebe nosí zbraně a nechovají se jako běžní tuningáři. Prověřili jsme jejich jména, ale jsou bez záznamu. Nejsou na ně ani registrované žádné zbraně. Nebyli pokutovaní za rychlost ani za špatné parkování. Adresy trvalého bydliště mají za poslední dva měsíce měněné čtyřikrát. A vy si myslíte, že... To ještě častěji než já, kurňa. Přesně tak, šéfová. Náš zdroj je spolehlivý. To protože nevím, kdo tím vaším zdrojem je. A momentálně to vidím leda tak na nelegální držení zbraně. Co vy na to, Bene? Souhlasím se Simírem. Nepochybuju o tom, že tu jde o něco víc, no, než jen o nelegální držení. No, dobré, prosím tě. Na chvíli připustíme, že by vaše teorie byla správná. Máte už nějaký plán? Chceme se stát členy toho tuningového klubu a trochu se tam porozhlédnout. Náš starý přítel Harold z forenzního nám splašil dva staré hlídkovací vozy. Rád nám ta auta zapůjčí a ještě radši se pochlubí svými tuningovými dovednostmi. Když myslíte... Ale ráda bych, abyste se předně věnovali jiným případům, které spadají pod naši jurisdikci. Samozřejmě, šéfová. Nevím, co je jurisdikce, to je nějaká výkonná moc, nebo soudní moc, nebo něco, bo jsme se to kdysi učili v občance, ještě se šubovkou na základce, kurňa. To byly kurňa časy. Jakási výkon... Dobré, kurňa.
kurňa. Mike není takový podivín, jak si myslíš. Jak dlouho se znáte? Byla nějaká soudní moc, výkonná moc a zákonodárná moc. Víte, jak si to ještě pamatuju, kurňa, ale ty latinské názvy, nebo co to je? Počkat, explosion. Super, podařilo se. Nějaké ty latinské názvy, nebo co oni to tady používají, to si už nepamatuju. Je to prostě dobrý chlap. Dobré, kurňa. Erko. Už chápu, proč mu důvěřuješ. Vždycky jsem myslel, že jde jenom o ty jeho bločky. Nemám problém ty jeho bločky stopit. Ty jsi bloček. Nějaký rozhovor sám se sebou, asi jak si povídají naše učitelky vždycky. Sami se sebou. Kurňa. To už je kruhový objezd, kurňa. Na hrabůvce. Ty vole. Tak náš ožralý domovník jednou v ožralosti vletěl do zastávky, to je něco podobného, kurňa. Tak. Už jsme tady. Stop. No. No ty vole, vidíte ten čas nahoře? Uteklo nám to o jednu se... Co? Poškození? Aha, to nemůžeme. Tak to pardon, opakovat. Aha, to mám jenom 5%. To jsem si nevšiml. Zdá se, že Mikeovi opravdu uvěřuješ. Mike není takový podivín, jak si myslíš. No dobré. Jak dlouho se znáte? Já tu hovno vidím na tom... Kurňa. ...šel od nás před několika lety. Začalo tu na něj být příliš byrokracie a když ho při službě zranili, nedokázal se přesto přenést. Asi ještě můžu, ne? To dodrbat. Mike byl pořád. Kapku. Mohl z něj být to, co z nás. Je to prostě dobrý chlap, ale smolař. Už chápu, proč budu... No jasné. Vždycky jsem myslel, že jde jenom o ty jeho bločky. Nemám problém ty jeho bločky stopit. Aspoň dokud mě to nedostane do průšvihu. Prosím tě, top si tam, co chceš, třeba si tam top nějaké kočky v hajzlu, nebo... Naši domovníci, zkus utopit, když to dokážeš. Hlavně už mlčať, můžu tady si povídat se svými diváky. Takže nevím, vážení přátelé, u čeho jsem zase skončil, poněvadž mě tady tito blbouni. Dobré, stihli jsme to i v čase, no výborně. Rádi bychom se přidali do vašeho klubu, chlapi. Kde se můžeme přihlásit? Tohle není žádný workshop pro začínající mechaniky. Náš klub je hlavně místem, kde se setkáváme a pořádáme závody pro amatéry na závodních okruzích. No dobré. Jo, říkali to. Zas ne chlup. Takže vy znáte někoho, kdo je členem. Jsi to neposral. Dostali jsme tip od kámoše, co vlastní hospodu, kam tihle chlapi chodí. Tak tedy vyplňte členské formuláře a já řeknu támhle chlapům. Co jim řekneš? Máme takovou tradici. Pořádáme uvítací závody. To je hezká tradice. Sejdeme se na startovní čáře. No, tak ne, asi na cílové. A budeme závodit, kurňa. Ale nesmíme mít moc velké posrání auta. Aha, já nemám ani nitro, to tež je dobré. Kaspersky. Reklama jak cíp tady toto s prominutím. Ještě to je kurňa zázvuk. No jeď si, haj, co to je za krám? To tady jako nejede, nebo co? No to je vřítí. Jak najedu na taj tento sranec, rádi bych... tak to už s dovolením přeskočím, bo to už jsme slyšeli jednou. No. Takže asi u toho zdroje jsem skončil, no takže budu mít ten Corsair, bude teda modulární, ano, u toho jsem přesně skončil, se mi zdá. Budu ho kupovat na Alze, ale ještě nevím kdy, jako, protože zatím to nehoří. Kurňa, to je hajzl. To furt smykuje jak naše domovníci. No. No to je vřítí, já to nedokážu prostě tady toto ovládat, ten sranec. No dobré, přidej se aj do vřítí a do nějakého si gay klubu se přidej klidně. Ty vole, to má 4 kola, to si ze mě děláte kozíska.
Jezus Maria. To je nějaká... No to je vole, oni jsou zase už v prdeli. Tady ještě zase vletím do smyku. No. Vyjeď už ty kriple. Aspoň se pojďme, jak to tady vypadá dále. Je zase zatáčka jaká asi zaprděná. No, hajzle, to je prostě debil. Jakýsi písek nebo co to je? Zasranec. Vážení přátelé, to se jako nedá, to strašně smykuje. Odstoupit. To asi nepůjde. Dobré, rád se přijde třeba do gay klubu, ty vole. Nebo do gay baru rovnou. Jej do hajzlu, ty kriple. Netoč se, kurňa to je auto, ty vole, je z Panda Shopu zasraného, kurňa. Nějaký ťamanský krám, vole, ty uhni, ty hajzli. To jsou rachotinu od Vietnamců. Počkaj, teď se mi to celkem podařilo vybrat. Teď to celkem šlo, kurňa. Tak to vietnamské z Džorbo zatím jezdí, no tak uvidíme. Co to bude za krám, ty vole. Trošku jsem jim uniknul. Ty vole, jsou zatáčky, vole, jak ve střevech od naší domovnice. To tam jak na D1, kurňa. To je teprve první kolo, jo, si děláte země kozíska. No zase, no, tak pěkně to šlo, kurňa. Netoč se. Hajzlové jedni zasraní. Naše domovnice tam zostra ubíla. Netoč se, hajzle jeden, kurňa. No, předjeď mě, ty buzerante červený, vole. No. Netoč se. Kripler ťamanský, vole. Jak to má, ty vole, člověk dát, kurňa. Burger, ty vole. Ksi burger. Kurňa! Vietnamský šunt, vole. Co mi to ti šikmoci zase prodali, kurňa. No, to jsem trošku posral teď. No, jeď, prosím tě. Zahřať už na tom krámu ten druhý stupeň na převodovce, to víc ani nemá. Vietnamcům se tam nechtělo implementovat další stupně, to už by stálo další pětník. Ty vole. Tam bylo ještě škoda šrubku na tom autě. Tam ty kolesa nejsou ani přišroubované bez tak, aby ušetřili dva pětníky.
Za ty vrutika, jestli jste tržnice, kurňa. Jsou bez tak, vole, nějaké rezavé, co jim zbylo z opravy, vole, domovníkova alkoholického hnízda. Je, do hajzu, ty kreténe. No zatrup si tam z toho tvého čínského motoru. Otoč se už, kurňa! To je kokot, to je takový kokot, ty vole. Netoč se, jeď! No, ty vole! Zase se to seřadilo na tu jedničku. To jede, vole, na neutrál celou dobu. To ani, to vole, na tu jedničku to musí minimálně stovkou, aby tam byla vůbec jednička zařazena, ty vole. Čínská kvalita, ty vole. No! Ty vole, jestli toto vyhraju, tak vole, se aj ožeru, kurňa, i když nepiju. No! Jaké trenco, jaké si trenky tady, vole. Reklama na trenky, vole. Reklama na trenky zo všetkých stran znie. S hovnama a prdem, je to úžasné. Decibeli puchu, ty trenky znásobí. Minulost za sračky nesou zásoby. Můžete ho zohnať len na hajzlu. Nádherný smrad domovníkův. Výběrové prdy so zárukou. Získá ho, kdo sere skôr. Pred barákem stojí rád, celý posraný. V tlačenici musí stát, fazole dostali. Ty vole. No, kurne, zás. To je kreten. No ještě ty mě předej, ty buzerante. No, taky s tím krámem modrým. No, tak to bylo pěkné. Pěkný smík, zase burger. Kurně, jakýsi burger. No. Pěkně. Tady vyjet. A do cíla. Kurňa, doufám, že nemusím být první. To bych se násral. No co zkoušáš, ty buzi šlápku? 3% poškození, jo? To já nemůžu ani brzdit, aby se ten větamský šunt jak neposral. Ty vole. Dobré, už máme v kapse. Tady můžu aj rosto. No. Zdar, já jsem Gregor. Všichni mi tu ale říkají Krakor. Vítejte v klubu. Jaký si traktor, vole. Kokot mi říkají. Ale všichni mi říkají Seb. Já jsem Sulejman, ale nikdo si to stejně nepamatuje. Takže mi říkej Semi. Páni, Sebe a Semi. Docela si to dáváte. Jezdíte často? Jo, občas. Jo, na tvoji staré, ty vole. Jo, tak. Trenky, zas reklama na trenky. Tak zítra začíná klubový turnaj. Pořád se ještě můžete přihlásit a jezdit oficiální závody. No dobré. No super, jsem se lekl, že bude muset znovu, kurňa. Tak, dobré, asi to je hotovo. Ne, sanitka ještě. Však asi sanitka, to už si zase necháme na příště, jakousi sanitku. Takže dneska jsem spokojen, doufám, že se vám tento díl líbil i s mojí kulturní vložkou. Vložkou do bot nebo někam jinam, můžete ještě dávat ty vložky. Ale to tady nebudeme řešit. Mějte se krásně, užívejte si. Prosím vás o lajky, komentáře, odběry a uvidíme se v příštích dílech. Ať už Kobry 11 z Minecraftu nebo Vaření z domovnicí. Užívejte si života, mějte se nádherně a ahoj.